connected. Channel switched. Tak. Nazdar. Nazdar. Na ten davčí mě zase s tím Endurem vzal. Ale Jimmy má pravdu, je toho moc. No je toho moc, ale víš co? Já neříkám, že to musíme jezdit. Jako vezmi si, že třeba fakt takový Míra to, ty pojedou všechno, co mu dáš pod hubu. No, hej, Míra to a pozří se, jak to dopadlo minule. Jak? No na Lomán, Míra, to. Všetci boli v tom, že já s Peťom ideme čisto ISEC, len Míra v tom zrazu nebol. No. Že mají zajbalo maso. No, tak to takže... Na míru by som ako moc. Á, no, tak jasný. Víš co, tam jde o to, že my když to endu uděláme, tak když přijde nějaký nový lidi, tak třeba u nás budou jezdit normálně. A víš co, ono třeba fakticky, když uděláš jedno za měsíc, prostě nějaký 3-hodinový závod. To není žádná katastrofa. Tak nezabudni, teraz máš Švec, Velomasa, Race Department a ISEC bude. Tak Race Department je vždycky. Rodo určitě nepojedu. No čo já vím, tak to mají s Peťa s Berim a já jim mám pomoct na 24 zatím. Já mám takový strach. Jeho. Že ta přichytka, co mi poslal Kubarojek. Že řekla čau. Takže vole, já už to nevím, jak to tam je. Budu se používat fakt nějakou železnou skobu na to. Prosím? Či vole, fakt mrtky. Nebo to přišroubuj. Ty vole. K tomu stolu nemohu dělat. Ale víš co zase, víš co Matěj, to má zase takový víc. Peťa jezdí, ale je jakoby jenom VLMS a jenom RD. Jo? Nejde věc. Dobré, Alberto, takže já jsem rozmýšlel o tom, že například s Peťom bychom mohli jít do GT3 na ISEC, protože velmi se mu vtedy skončí, alebo ti LMP2. No, já bych... Peťa sám hovoril, že by LMP2 možno začal jezdit. No, bylo by... To by mu mohlo viac sedět jako ti jednotky. Jasný, já právě přemýšlím, že příští rok taky bych asi spíš jezdil LMP2. A já jako s Davčom pojedem S10 s kým, vec? No. S kým? Třetím. Pojedete dva? Hej, na 24. No a však to je právě to kouzlo. Že to se někoho nandeme. Já jako přemýšlím, že to zkusím vytáhnout. Takže prej Race Department dal místo Daytony Le Mans, takže to je Le Mans Vec, Le Mans VLMS, Le Mans Reálný, Le Mans Race Department Sim a Le Mans Sim Racing Org. A ještě, aby Sim Racing Org se nebyl s Race Departmentem na termín. Toto ISEC ještě dává man, nevědno kedy teda. Asi nemá ani smysl dávat kódu. Asi ne. Jako mě to Race Department celku láka, no. No mě neláká ten mod, jako když už vím, že to je Enduracers, tak prostě do toho si mě nechce. A víš, jako já jsem ten mod zkušal a není až taky zlý. Fyziky rád, bude v život, prostě. Každý Enduracer mod, který jsme kdykoliv jeli, prostě, i ten Flat Shax, jo, je prostě takové. Není to úplně. Víš co, já si chci při té jízdě bavit, no, dělej ty auto taky rozhodáte. Proto ve finále, jako mě baví, i ten vrce, ta placka to se nějak drží. Máš radost té jízdy. No tak hele, jedna věc je, jak to naladí Davče, druhá věc je, jak to auto se dá jako naladit, že může být krásný koutka. No jak mi přijde jako nič proti Davčovým se to má, že většina tým autí autem je krotka, len my s tím celku bavíme. No jasný, ale Davče vidí, že se to dá udělat. Hlavně problém toho auta je, že nemůžeš
prostě jíst bez plynu, musíš ho stále mať, za tak keby. Jo, to keď na Silverstone by si pustil plyn, Maggot Beckett si to bude tiež do steny. Já nevím. No, mě padá R faktor, takže já si inštalujem druhý, takže proto. Tu já říkal, že přijde nějak na poslední chvíli. Barry? Kuba. Jo, Kuba. A Barry včera nejel, vole, a co jsme dojeli, tak na to vyskočil s tým zjederu, kuba. Aha. Borbou jsem s tým, ale ten se vyrozejvá. Syrovacky prý zněma. To jsou lidi, který nemáme kontakt. No. User joined your channel. No. Pozor publiku. Víš co, koldu si můžeme třeba dát, nech to třeba do tři čtvrtě a koldu si můžeme dát jedno kolo, prostě třeba do tři čtvrtě a hned. Vole, baba. Já myslím, že to asi zkrátíme na dvakrát dvě kola, ne? To by asi taky nemusí být taky. Aspoň když to někdo rozmátí, tak se nemusí krátit. No. A Dušan, když spadne, tak... Tak může spadnout dvakrát. No, jasně. Ten už má full proc, doufám, že už je tady. Tak to jsou zajedavej. Co se tam dávalo Hyperio, ne? Koho čo? Ještě se tam dávalo A plus Hyperio. Dohromady, IGH Prio. Já i to rozumím, jako to se dalo nastavit vo Windows 7 jako priorita procesu. No, tak to se dávalo taky do toho řádku. No. Ja, mne sa tam prvýkrát podarilo to full proc dať do Windows 10 a vieš prečo, lebo tam, až ty keď si mi to poslal, tam musí byť medzera. Jo. Na tým úvodzovkách medzera plus full. Hlavne musela tam byť úvodzovky, to sú úvodzovky. Áno, áno, tie sú tam. Hurry! No jo, ale tak to je už čo. A? To je tak, vole, do první otáčky. Ale tak je to človek navíc. Jo, ako statisticky je to číslo. Může si zašumpit vzadu se mnou. Já mám zase vole po první dotajce, tak dár. Možno po druhé Jimmy. No. Alebo nie, až pokiaľ sa nepôjde do lava na Norch Life. Až potom, ako sa pôjde do lava, to napíše. Ten Mihalovi vypadá, jak kdyby jela klávesnici. Opravdu, Jimmy, ja som, že keď budeš robiť niekedy endu, že či by si ten Enduracer znedal. Že dvojky s GTčkami. Právě, to jako víš co, já zase na druhou stranu nechci, aby někdo řekl, hele, on to dělá i sám a vydělá to sám. Takže já jsem si právě řekl, že by fakticky, dívej se, třeba Karel Endurance nejezdí, jo? Nebo ani ho třeba nějak návrh, ale myslím si, že když mu řekneš, Karle, pojedeš s náma 3 hodinový závody na naší lize, tak už přece je to pro něj takový atraktivnější. 3 hodinový závody bych asi jezdil, ano, nezaručuju, jestli každý, jasný, ale do toho bych šel. Ale víš co, máš prostě 2 jezdce, takže každý, když to rozprvíš, je to hodinu a půl dlouhý závod, když pojedou k jistotičku. Což není to krátký závod a není to ani úplně nejdelší, tak ho pojede třeba, když někdo bude chtít 1 hodinu, pojede hodinu, ten druhý pojede 2. Jo, prostě není to... Něco jako GT Sprint si rychlý, hej? Ano, prostě není to žádný dlouhý katastrof, není to nic. A GT Sprintu už měli 90 minut, tak proč teďka jakoby nepokračovat a jít na 3 hodiny? Vezmi si, že na té GT, na té GT, GT 1, RF 1 vlastně ty lidi nakonec byli, vždycky měli skoro první, ty se teď na celkem. Jo? To bylo úspěšný celkem. Problém je najít v tom čase, jo. Prostě my jsme to prostě chtěli nechtěli už skrz a i to, že u kalendář máme. Tak buď bychom museli počkat a dát to po Vánoce. Zduš. A dát to prostě po prázdninách. Jako jednu ze sérií. A nebo a dát to třeba fakticky co druhý týden. A nebo teda prostě obětovat nějaké soboty, podívat se na kalendáře věc a tak. A dát to prostě na volný místa v sobotu. No to ti nevidí, protože keď se pozrieš na kalendár vec, velmi series departmenta ISEC, tak ti vyjde, že čo týždeň je endu. Já bych se to asi nedal dát na tu neděli. Já se právě taky říkám, no tak to třeba v neděli, když je to 3 hodinový závod, tak o 5. Start by byl o 6, o 2 hodiny no. Dřív. Čiže počkat, čiže chceš povedať, že se potom ty další série nějako budou na RF 2 posúvať štartovo alebo kalendárovo? Ne, to už že tie GT3 odjazdíme normálne. Ne, to ja už bych chcel. To je naplánovaný, to už je naplánovaný, to už sa bude dať. To bych, říkám, buď je varianta, že by sa tí GT3, že by sa tí endu třeba dali, tak nechci kecať, že by sa dali buď
do prázdnin, někdy, na sobotu. A nebo pak je druhá varianta, oznámit už třeba v březnu, v dubnu, to třeba oznámit, že se to pojede v září. A jeli by se třeba fakticky co třetí týden, nebo zase, aby to nebylo výloženě, ano, by se jeli co druhý týden. Já jsem si, co druhý týden není taková tato zpráva. Pro mě by bylo lepší ty neděle asi, aby toho zase nebylo moc. Právě, jasně. Tak já si myslím, že na to by mohlo být hodně aj lidi z Československa, protože hodně lidi kupovalo teda z tu dvojku. Právě. No. Ale jako kdyby už nechci, jako přece jsme si to odhlasovali, takže už nechci říct, hele, jdete mimo, ať teda nejedeme. A nebo říct, hele, z každého závodu vyhodíme dva jakoby závody a my se toho si uděláme. No. Taky by to byla možnost. Ale už by to bylo za smyslost, narychlo. Já chci příští týden oznamovat, nebo příští týden, za dva týdny chci oznamovat DTNK a Formule 1 bude vydat registr čeky. Teďka na DTNK chci dodělat s tím fighty, protože zkusím ukopírovat to, ten stickers reálný z DTN a nalepit to do templateu. A pak si ještě vytáhnout z modu helmy na Formule 1. A hlavně už jsem zjistil, že je to fakt, že to si mě líbí na RF2 hlavně, že jako nedáte formy, co se týče GTček, tak v každém autě ten jezdec má pomaličku stejnou uniformu a stejnou hlavně. Na 95% modaři používají jezdce od ISI, takže chci už naskenovat mundur a helmu a je kvůli věc, jako věc, kvůli endurance a tak, že prostě děláme. Už to budeme mít jako simtech. Jo. My jsme to tak měli dřív na RF1, jo, když jsme měli Endurance mod, když jsme jezdili. Ale v Endurance 1 prostě, jako kdo si vytvářel auto, tak si v podstatě vymodeloval i člověka, takže v podstatě na každý model musel si vytvořit jako kdyby zas nový novou helmu. No já si myslím, že SPH není ďaleko od toho, aby oznamili nějaké endu, protože oni na té Suzuki, čo mají tu 4 hodinovku, hodně mluví o tom, že by rádi napodobnili úspěšnou sériu Race Cup Endurance Challenge. No jasný, to mě je úplně jasný. Ale víš, takže to máš jakoby 5. endu. Taky ju neudělaj, ale taky ju neudělaj. No ale nějaký závod si myslím, že tento rok bude od nich. Jo, to jo, ale víš co, myslím si, že taky to nebudou mít přesně září. A v tomhle by šel do nich. Já bych to hodil na tradiční nedělu, oznámil bych, normálně to, že to budeme dělat, bych oznámil třeba v březnu, v dubnu, aby se o tom vědělo, aby se lidi potřebovali. Skoro, no, nebo, skoro. A viděli bychom nějaké by ohlasy, že by se to lidi budou chtít. No, protože je dost možné, že aj Boria Milana podobný by přišli z ICO. A já bych třeba už aj nenápadně otevřel třeba registraci, nebo pustil bych ten mod. Normálně server bych třeba nechal už běžet, co to prostě bude. A na čem by to bylo? Jen tak? Na komodě. A jo, já bych asi nechal, ale máme GT3, jestli opravil GT3, tak bych to klidně nechal, ale jinak si říkám kvůli urodem, prostě urodem. Tak to máš asi nejkvalitnější GTčkový mod aktuálně. Právě, já se nebojím ani samozřejmě té GT3, myslím, že GT3 líbí, ale to se tam vidíš, kamery nesedí, ty sedí. Když už chceš dát... No ale na úrodu máš prostě těžkou fyziku, kde ty trojky dáš default a jdeš, v pohodě. Já vím, právě. Ale ono ve finále není problém ten tomu úrodu dát naši fyziku z GT3, víš. Mě jde pak jenom modelu, víš, protože když budeš mít ten mod, tak prostě musí tak nic kvalitně. Ale jde o to, že mě prostě vadí na těch GT3, že tam prostě nejsou bumbu. Já vím, je to jen 3-hodinový závod, ale prostě i tak se tam přece dá udělat nějakou fanatikářské strategie. Bakal co ty? A nebo to se to bude ten celý malý. To na úro dojde, no. A nebo Karel Koldu nedělej a prostě co lidi zajedou tady v Kraníku, tak to zajedou. No, já bych se na Koldu vyslal, stejně je to k ničemu tady. Jasně. Když někdo posere Koldu a někdo zajede nějaký Haluskovo, tak se to pak stejně srovná. No, jasně. Ten stream, všechno teďka stavuje, co budeme dělat, to je na SPH zítra bude, vole. Endurance, nevíme na čem, nevíme kdy, ale jedeme. No ver tomu, že jak by si mal rovnaký termín Endurance, tak mi rád stane do SPH. Já,
No si myslím. A možná stále, no, ale Mira to neměla. Mira moc dobře ví, že by se mě pak nemohl podělat oči. Co ty rozmaví, henty, jak se volají Indiani, nějaký trojhodinový silvestrovský závod a cez 20 lidí tam mají. A to na tom jich zalagovanom serveri. Asi tím, tak tohle není spokojené. Jestli to vidět, co se řekli, fungovalo jezdí. A budeme mít pravidelně 17 litrů alkoholu. On se přesunul na Edu a jede na trávě. Můžu říct prostě třeba slovo. Já si myslím, že bude aj viac, protože ty GT trojky jsou super mod prostě. No, ještě to chce... Podle mě. Ještě to chce udělat, ještě udělám reklamku na Isamu, musím přijdeš nějaký cenovat. No a víš co, ono až ani ty kundy uvěle se zpěhá a uvidí prostě jako kdyby, že oni mi zase kurvy obrumují něco a tak prostě. A už to bude takový lepší, víš co, pojedeme na ESPH, měl asi 35, 40, rozhodnání tomu dopájevce, on pojede na Redopole, o tom je 25, 30, jo, už přece jenom budeme takový konkurence schopnější. No a hlavně no, oni ten mod urobil s těmi gumami svojimi úplně ponovně dodrbali. To auto prostě nedržalo, ty jsi šel jak, kdyže máš na místo pneumatiky maslo. Ty jsi to zkoušel už? No já jsem ten jejich urodomoc zkoušel, SPH. No. No my už máme jinou fyziku, když jsme jeli test race, tak to nemám. No počkej, uroda? No, ale já hovorím já o... Já vím, že ty DTMka. Já nehovorím o DTMka, já hovorím o GTčkách. A jo, já jsem se uroda. A myslím si, že i u DTM jak se nějako poseru. No. Že mají nějaký vlastní special mod. Není moc, vlastní kumulé. Však už je lidi na ty vizory, že to počukuje. No a my máme celou fyziku s Xtreme RP. Protože jsem psal tomu, že jsem psal skrz... Pereirovi. Pereirovi, no a on říkal, že urobil fyziku s SHIT. A okamžně mi neposlal celou fyziku s... Celý mod, ale to má, hejte. A hlavně, tak jako on je v pohodě, ten Pereira. A že prej ty, a že prej dokonce ty fyziky na Uredo nejsou stejné. A prej prej dělou to je jiné. Takže prej oni mají jako sjednocené fyziky. Ozej, Jimmy, máš poslat Barcovi adresu. Už to udělal, Davče. Davče už to poslal dávno, tak to je to jako poslal. Jsem zvěděl, tak bych si neuvědomil, že to je pro dopravce. Tak bych to volat, bylo něco. Já si zoberu, že já keď jsem potom v závodě si odskočil a prídem na tom speak, tak čo je tu někdo dovčahalo a zrazu pár z na mě spustil něčo. Tak já loni nevolili, jsme dojeli tu pod Sebring. Tak vlastně, že tam přetáhli vole a po mě něco chtěli, tak jsem mluvil, aby oni nemohli nic říkat. Já jsem o něčo povedal. Taky mluvíš, že nikdo nemůže nic říkat. Poděkoval za sezonu. Odišel jsem a potom přišel ku mně Čaba s Činčikom. No je se dobře, to vidí, že Čabu bylo musím podrážit. No, jako keď si zobereš, že keby si, že aj někoho z Osimtechu ještě navyše nalákáme, taký Šervin, to je priam milovník GTček. No, ale jsem říkal, že do funku února nemůže a v podstatě v půlce února končí ty GTček. No je. On se bude stěhovat. Ako F1 by mohl, bo tuším na hentej, nevím či ten istý mod, som s ním jazdil aj so standom na nějakej inej líge no, soboty. No právě ty jsou mírně, no Karle, to jsem chtěl. Potom jak kolik máme na jednou lidi na GT, jak u pan Strachy se nám bude zkušit filmu. Kolik je tam jenom 20 nebo 20, nevím. Jako mě se moc upřímně do těch formulí nechce. Ale mě taky ne, ale lidi si to vybojovali, takže ne. Jako pojedu to, ale... A jako jo, já si myslím, že tam bude aspoň lidi, co Formule nepojedou. Jo, jako třeba takovej mod ti Formule nepojede v žádném případě. To bude ten set zamknutý Jimmy na té F1, či to bude otvorené? Bude to otevřené někde teďka, a tam si stejně nevím přijdu, ne? Tak tam... Zober, že někdo to povádí, tak si bez šance, no. Každý, no tak jsi bez šance, no. Každopádně si myslím, že tam zase Karle pojede třeba spousta lidí, třeba z českých na ligy, nebo tak, kteří se chtějí nechci, že drží, že by někdy pojedna. Taková vra.
a spal. No počkej, asi F1 Legi taky někdo ne. No třeba tam taky je, ale nebo to že F1 Legi vlastně taky měla nabouchaný celý pole. To? F1 Legi. No to nic oni už nejsou, že jo? No jasně, a ty ligy není, takže ty ligy jestli co jezdí Formule 1, tak musí jezdit teď na český F1 Legi. A všechno by můžou přijít na prvná. Takže mám pocit, jestli náhodou... Albo FSR. No, jestli ve finále mi nepustíme ty, jestli mi nepustíme vole registrace. A pak nevím, ještě AB. Tak jako když by byl vyloženě velký nával, tak obránil bych se tomu. Jo, jasně. Hele, Čexin to jistí. Teď jde o to, jak to ladit. Koho do Ačka, koho do Bčka. No. Když ty lidi potom jak byli znát, ne? Právě. Nějaké test race. Tak mě oznámíš níže pově, že no, top jazdci budu jazdit ostatní a každý se v tom závodě bude snažit a podle jenom kvaldy, to potom rozstřídíš. Je fakt, že by to šlo. Česká liga to robila tak. No tak úplně nic jiného není jen kvěrky, ne. To si více nemám nějaké test race. Ale víš co, zase pak ti přijdou lidi jak já, ale to je jenom test race, tak prostě přijdou. No tak budeš Bčko. Tak jdeš do Bčka, no jasně no. Tak jako to a tam všichni pojezdí. No jasně, a tam všichni pojezdí, že jo. Když po to, o tom to je. A tak na druhou stranu zase to lidi jsou třeba na Bčko. Tak budeš losovat jako na Silvestra, teda na to, na Race of Champions. Nevím ještě, myslím si, že nebude tolko lidí. Já si těž myslím, že tolko lidí nebude. No tak jako vezmi si 22 a teď si představ, že bude třeba 26, 27, 28 lidí. Tak hodně je před kvalifikace a máš to. To je, no. Prvník 22 do Ačka, výtek do Bčka, dalším závodě znovu před kvalifikace. Myslím si, to by dopadlo jak na věc. Loni. Že to Bčko by ztratilo. Bčko. Ale zase to Bčko může méně bodované, že? Jo, ale víš co, ne, že loni to bylo na věc taky tak, že vlastně před každým závodem, kromě první top 3, měli jistý, že budou v Rumě v šampionátu. A ostatní se museli kvalifikovat, protože třeba většinou ty top 3 ani povolenčku nejezdili ani kvaldu. No ne, to ne top 3, prostě každý to nebude stejně. Jasný, teď mi to nebude. No. A pak ostatní se museli kvalifikovat, no a nakonec to dopadlo tak, že ty lidi, co věděli, že se do té Rumě tam třeba nikdo dostanou, tam kabě, to bude vnitř, tak pak se dopadlo, že na Le Mans byly asi 3 LMP1, ne 24. 24 20 aut prostě no, bylo, no. 40 aut, kategorie. Ne, no 20 aut. Ještě 4 kategorie. Jo, i na věc. I na velké lize jako věc. Proto a i proto si myslím, že jsem napisal do toho, že by si už rovnou řekl, ty budeš Rum 1, ty budeš Rum 2. A má v podstatě... A my jsme na to nejvíc doplatili. Já jsem spadl zase? Ano, dávno. Jo. No, no, nejvíc doplatili. To jsem druhou stranu vyhrál, až to vybereš. Dobré, ale prostě Rum 2. Já vím. A tak, hele, tomu budeš moc na Facebook napsat, ale no, to je jedna, LMP2, hele, no, ta LMP2, to ani by se zatím nevyzerá. No, tak, my se můžeme se pustit, no, tak, no. Nejzajímavější bude, že jak bychom získali titul a budoucí rok bychom byli zase na Rum 2. Víš co, na druhou stranu zase mě bych taky úplně nevadil, když jsme teďka ustoupili do věci jedna, to je Rumě jedna, tak to je nutilo jet po LMP 1. Ale když jsme zůstali v Rumě, to bych to byl LMP 1. Není nic, až oznámíme formule a TNK. Bude takový březen duben, tak se sedneme a zkusíme probrat asi udělat to Anglii. Od září. Když si dobreš, tak aj se tě krátké závody mají 40 lidí. Ako náhle se doška závodu zdvihla na 5-6 hodinové, tak účast začala upadat. Ale tak to aj upadlo tím, že to řadili dementi. Jako tak to je těž fakt, ale... Jo, nezapomeň, kolik aut tam bylo zrušeno, kolik lidí. Přestalo jezdit kvůli tomu, že byli věčně zastřelováni. A oba začal Bojkov dostal. Však Ferreira to napísal, že budu iba LMP dvojky, lebo některý lidé, čo robili v LMP jednotkách, přitom jako písal o ISEC-u 2017. No původně, co jsem pochopil, tak mi říkal, že udělám ty větve tři šampionáty do francouzské
Že lidi, co budou chtít, tak jedou jenom to jedna a pak hlavně, že prostě to na to jedna budou jenom lidi, kteří prostě na zále. Nějak prostě, to se mi líbili. O, jako na fore je to napísané tak, že ISEC 2017 pojedu LMP2 Endu Racers, tak je ty trojky, LMP jednotky nebudu z toho důvodu, že prostě udělá prasata. Jo, myslím si, že ale do LMP2 těž nepustí každého. A já jsem si s ním o tom bavil ještě asi měsíc předtím, než musel do toho. Jako soukromí. On chtěl, jestli bych... Aha. On mě psal, jestli bych chtěl dělat Armina. Jaj. Bude to dělat, myslím, Luke, ne, Shane, nebo Sherwin. Hej, počkat, jako ISEC. Však je tam písaný, že ten Felix bude streamovat a Barth bude race director. No jasný, ale jakože budou dělat třeba ty incidenty a tak. Jaj. Taky mačala. Jsem mu řekl, že má takovou svou ligu a jak si se to nastavil, ještě bych se staroval nějaký Enzo. User joined your channel. Nazdar, chlapci. Nazdar. Ah, Michael, konečně dorazil. Nazdar. Ale je to dost zajímavý. Jsem to rozhodl, že třeba Marko, ale musí třeba, když jsme se představili, že to je jedno. Když jsme říkali, ty vole, co by mě zjednilo, že na jedno nás neexistuje. Ale to zní, co by se jelo. Ale tak nevím, no, Majko, jak tak koukám tady na dva případy, tak to vypadá, že nebudeš poslední. Vec, ale že budeš tak nějaká rozsvědět. Jak to vyšel? Jaký pan Michaelsky? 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 Jsi pravo. Jo. Jak je to kamarád? No, dejme tomu. Z práce? Ne. Minecraftu? No dejme tomu. Něco tu. Už taková ta blázněná povaha jako on. Asi tak. To je vítané. No to mám radost. Toto se povedlo tomu Matějovi. Roztočit se, vole. Na té rovině a nefláknout sebou ani do vozu. Takovej drift. Dívaj, jsem překnul, aby ho čel. Mám jsem to vybral. Je to divné zjílovačku. Ty vole, kdyby ti ten drift vyšel v kolotáci. Bylo krásný. Takže nás bude 8, to je dobrý, tak počkej, jdeme ještě na Facebook jako jako nalákat. No? Marfo nejede? Ne. Já vím, co dělá Marfo. Tak Marfo má být hlavně grillovaný. No jo, vlastně. Jo, vidíš, chudák, já když jsem přidal tomu do ty bává, jak jsem mu zebral 69, jo? Jo, jo. A už je regnuté, hele. 23. A, Ferrari výjimečně. Takže už Mac domluje jeho týmový kolega, když bere Ferrari. Hlavně, že říkal, že dneska že letos Ferrari nechce. No, že víš co, on určitě psal tomu Zvěřinovi a Zvěřina prostě nic jiného nepojede jak Ferrari. Aut, ty vole. No? 24 Zvěřina, 25 Davča. Ty vole. To je hodně pěkný. Třeba budem muset mít trpělivost s těma cizincema, vole, skrz SLS a tak. Tam to asi budem muset hodně toho. Roti. Ale Jan Pruča se dneska registroval do toho, do BTCC. No vidíš to. No cizince já řešit nebudu, s těma já se nedomluvím. 18 aut na BTCC. No ne, myslím to tak, jakože než jim dávat DQ, ale že tam nejsou registrovaní. User joined your channel. No, jasně. Čau, s Němcima se ahoj. Dneš. Jo. Ahoj.
Ahoj. Ahoj. To my tam zatím máme jen Poláky. To je dobrý. Já si nepoznáte. Kdyby to měl Germán, jak jim řekl Hitler kaput, vole, mluv na mě česky. Asi ne. Filip, no. Já tě dneska vidím poprvý. No, no. Tak ahoj. Tak, já jsem Filip. Nazdar Filip, vítaj. Michalovič. Jo, jo. Hele, borci, ještě mi neujížděte, jo, já se jdu starat na chvíli, já za chvíli přijdu. Užij si to. Toho nemůj, krát jsem tu, takže tak. Registrovali do tých ďalších sérií? Ja? No? Áno, na BTCC som sa prihlásil. Aj na GT3, lenže ešte nemám Air Factor 2. Ale prihlásil som sa. Už je takovej detail. Hej, hej. No, ale tak teraz sa stal najmenej ako sa dá, 1599, tak... No ja viem. Akože toto vôbec ja také... Nechcem ísť tak zo srandy, lebo včera som nestihol. A dneska, ak som uvidel, že sa opakuje závod, ja taký, že yes. To by som chcel vyskúšať. Tak nekomu udelal radosť. No. Jedeš ty náhodou na šipkách? Nie, nie, nie. Joysticku. Ne. Ipede. Normálne volant, jak má byť, hej? Ano. Má pripravený knipl. Som tiež sa pohrával s takou myšlienkou, že nejaký závod veselý si dať na ktyploch nejaký. Ja chceš po hlavie, tak si přehoď brzdu a plyn. No, nebo jak som to říkal včera, ja řízení na pedály a brzdu a plyn na volant. Ale... No. Tak to aj bolo úplne. No? Dostali. To? To? Bylo! To bylo. To znamená jak šmarda. No, tady. Něco žereš, že jo? Mhm. Cukrový. To slyšet. Na ní se nepodělíš. Přijeď. Ale oni měl slivku. Hele, přijeď, mám te kůlu tady ještě, že když pojedeš ne, tak třeba i zbyde. Uhej. Tak si myslíš, že to za 2 hodiny nesežereš? Mhm. Třeba Baltiku. To vidím dneska na 8 teda, no. Tak jsou... Kde jsou skalní? Nevím. Těžko říct, skalní na to asi prděj. To jsme plusu. Spíru? Toho nepustí maminka, prvý na počítač. Vole, co to říkáš ty? Srdnec by mohl. Co to zrovna říkáš ty, Matěj? Jdi mi pojď jako do auta, vole, můj matka vypne internet. Ale Suzuku jít můžem, Jimmy. Na 100%. Ale mají to presovat, ale nevím na kedy, takže je dost možné, že zase něco nepojedem. To je jedno. Čím dále jakoby se posouvá kalendář, tím více to pro mě jakoby bude lepší a lepší. A aby to nevyšlo zase na Oman, protože něco o letě, věš? No, tak hele, v létě, jestli budou v létě, tak ty no. Stejně nějaký Le Mans určitě nevinde. Máme 20, asi už nikdo nepřijde, co? A co jsem působí v další tu a ona odpovídá, že? Takže asi ne. Dáme tam náhodné poradí? Tak, přihlásím se jako admin a Dušan Miller let the game. Ale kurva. No, to je určitě protest, hele. No, já tomu nerozumím. Tak, hodíme si to do varmu. Prečo len já? Tak, to skvělně, jestli trefím příkaz. Já chci startovat poslední. To je moje místo, pozor na to. To bude asi moje, no. Zabijeme o něho? Mně to padá do rýchlu, tomu nerozumím teď. Já vyhrám asi bez bitky, takže... Napsal jsem to době. Ať znova a...
takže jsme si to zkrátili na dvakrát dvě kola, jo? Ale my jsme tady všichni na tésku. No, to se moc často nestává. Tyba, takže těch 50 litrů by dneska určitě mělo stačit. Mm, ale poslední úl. Jak bylo? A na kvalifikaci oni trvá 50, ne? Víš co, nejdeme kvalifikaci, bylo jedenáct málo. Na kvalbu prdíme, to nemá smysl. Dobré. Tak. A hodný výber. Tak pojedem, tak, hodně štěstí. Tak máš štěstí. Už je nás tady tolik, tak se postavíme všichni na tu mírovinku. Tak, jinak, Majka, jak jsem ti ukazoval tu zkratku? Vždycky na první kolo, v závodě to neplatí, jo? Se zkrátka, já jsem odkukal. Zahřívací jedem taky nebo ne? Jedeme nic, je jedeme, čakáme až do semaforu. Je platí po tady, co jsme dneska jezdili. No, do lesa už, do lava tam nakonec. Do lesa, no, počas místa, no. Ale jestli se bojíš, tak tam nesmíš. Ten majský furt stojí v boxech, ale. Co se fotíš? Normálně závodem, to bych tu netek. A, furt seš tam. To je závod, či len zahrevače? Závod! Aha. To nedáme resort? Tapu. Tak to reštartujeme, aby se mohl... Já už jsem dělal hodiny, takže. Ještě to nereštartuj, chcem si vychutnat na to očit jako badostený. Ne. Tak. Dobre, tak připravit se. Karlo, do vám počítat. A všichni na trať, jo? A já už šťastný, že na trať. Já už tam jsem, bacha na to. O. Doporučuji vyhnout se mě. Bude lepší, abys vyhýbal se ty ostatní. Flip. Čo? Ano. Kde jsi? Na trati. Už. Startujete v jednotke so spojkou či neutrál? Já jednotka so spojkou. Spojka. No, ještě bych mohl automaticky. Víš, já jsem nedal to auto do záběru. Já jsem si říkal, že tři minuty bej auta, já startuju první. Docela nezvy. Tak, v pohodě. Aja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 j
Ty krásný piče v tom první kole, takový jistější oproti včerejšku. O, Filip přede mnou nevypadá moc jistě. No. Já ho drž. Nepoznám ani auto, ani tráť, takže super. To i platí. Na Nordu rozhodně. Teď Nordu poznají asi len dvaja ľudia. Já a Kuba? Mhm. No ale já jsem z prítomných, vieš. A jo, takhle. Jaj. Jo. Aaaa.
Začne mít zlý pocit, že dneska budem kružit sám. Tak na někoho počkej. Myslíš si, že se nesnažím? Co, s tím pokompetuješ? Dneska mám šanci. Dneska mi to jako snějde. Tu levačku se ve blbě jezdí. Ale Matěj, tam fakt na někoho čeká. Sedím tak nízko, že ani zpěťák nevidím. To je docela blbý, já jsem za tebou docela blízko. Teď se tě bojím ještě víc. No však, keď bude chceť predbiehať, tak hovor, že z ktorej strany, lebo nevidím. Ja myslím, že počkám, až sa vymeleš. Zas nečekal som zlovo. Ja myslím, že to bude istejší. Dobre, teraz môžeš. Jo, vidím. Není zač. A, iba že by... Teraz môžeš. A je. Richard Miller. A kouče. No. Koukám, že ta jednička bude asi špatná. A jednička bude asi špatná. Já to serem. A ty... Ech, prdeli toto. Ale u mě vždycky Nordschleife na jednotke. To je zajímavé. U mě Lomán na dvojke. Dobre, já si nastavujem zrkadla a... Okrem jedného Lomán jsem nemal snad Lomán na dvojke, kde jsem nespadl. Z neznámého důvodu. Ty jsi mi někdo přivodil infarkt, tak tu budeš ty. No, ale věc mi nespadou, Jimmy, zase, věš? No, alebo... Tak, teda jsme padali všetci, no. No, tady Peťa, 2970. Aha, Tak, potom se to už nějak spravilo tím novým ovladačem. Nič, kašlem na to, chalani, nemá to význam takto. Príďte si zajazdíte. To je random. No, to nemá. Kurá je to. Padlo aj tak. No, tá vťahuj. Čo bude šancu? Tak čau. No, server. Čau. User disconnected from your channel. Prostě skoro slovem. No to bude, tu se nevojdeme dvaja, čo? Na tu klepej určitě ne. To je docela úzká taková. Ale já bych to zkusil. Takže mi ty to zkoušíš furt. A všude. Tam kde to nejde. Dobra, to drná. Asi bych si měl koupit novej volant. Myslíš, že je to chyba volantu? Ty kokso, tam to dobře skáče. Kej tam, a co bude říkat za chvilku tady? No. Šup, mate, jeden.
Co pak? Tam bude bránit vyjíždění. Mně. Nevím, ten von prostě nemá jako 360 stupňů ten range, jo. Olinko, nemluvím, přitom si já nemůžu koukat na čem přitom jde. To musí jdou taky. To je hard hra tohleto. Pojď, hop. Ale když tady budeš odpovídat každému, kdo tam píše, jak to bude docela rušit. Ano, bude to přesně rušit i ostatní. Ty kokos! Takže to asi zase zaskákalo. No, no, no. To ještě nebyl tam, kde byl? Teda, já jsem byl. Kuba byl tam. To dává smysl, že nebyl tam, kde byl. Nebo tam, jo. Na tom jumpu, ne? Letíš někde po boku, jo. Ty kokos! Už tam asi byl. Ty jo, já dneska dostávám minu kládu. To je trefný popis, Norčlejfe. Ty kokos! Joj. Ako to můžete dát bez toho, abyste nabúrali, to se nedá. Už tady máš 15 setků jako já, tak jo. Aha, tak to hej no. Provokate. Já mám možná tak... ani 15, tady je. Já tady na tý trati jezdím 6 let. Já vždycky jenom na svůj ostrov. A na šipkách, hej. Dobré, Jimmy jezdí na G27 s urbanou svěrkou. Aby to nebylo za chvíli, že bude jezdit. Jo, toto je super rovinka. Tu vím a jazdit. Darou si pozor brzdi. To není na tebe. Ne, ale to je na jinýho Karlosa. To skoro méně, no. Museli doprava, jsem zabudl, že tu treba jít rovno na okruh. Hello Michael, nejseš jedinej. V čem? Co jsem dělal špatně? Jak jste měl odpoledne doprava místo rovně? Tak to je matoucí tam. No jo, no. Kolik vás tady jelo včera? 10? 11? Teď nevím. To je snadná. Ale jo. Myslím si, že dvě čísla byly. Byly určitě. Tak dvě čísla padly. Myslím, že dokonce 12. Nevím. Cíl, hurá! Ale počkej, to je jenom cíl prvního kola. Já vím. Prvního závodu.
Ještě ho budeš muset vidět třikrát. Tak pro mě úspěch ten první, jako, já nevím, jako, jak se bereš, jako. Tak nemusíš, jako. To by už mohlo být lepší kolo, bez buračky. Uzná. Oblíbená písková oblast? A? Jere, kdo z vás by si tady na tom dal endu? Čtvr. No, já myslím třeba 12 hodin nebo tak. Tak uvažovali jsme tento rok o 24. Ale účast bylo mizivo. Akože real 24? Akože real 24. Je 24 hodin pri tomto, hej? No ale ako viacerý nie jede. Juj, to by som si dal. Slyšel som, že má ten nový S na endu. Já ti jednou můžu dohodit. A kdo jiný, prosím tě, ty má zájem furt? No a důvoděj, ne? Právě on to furt nějak nedokáže pochopit. Vždycky můžem jíst? Ne! No, proč myslíš, že je zabanovaný na Facebooku? Zabanovali jsme ho na Facebooku a začal psát to, začal psát soukromky. No. Lidem. Nežlám se. To po mě chtěl vaše Facebooky. Mě psal asi měsíc nebo dva zpátky. A ty si mu jich ochotně dal, že tě Facebooky. Já jsem ho dělal jeden právě. Už je ten rok, jestli by to nemohl zase zkusit. Jako zase zkusit sundat celé pole, během jednoho incidentu. I to je umění. Bylo to všechno maďarské, nasel to, nie? To je na tej cílovke. To je fakt, že jako to by mě nenapadlo. Ještě tenkrát, jak jsem mluvil na to, že byl ožralý, nebo co, ve 14 letech? Ve 13, ne? Ve 14, myslím. Jako poznám také případy, čo? V takovém mladom věku. Dřív. Stačí jsi pětok do města, plné město je malých dětí, čo schopu. No tak já jsem byl asi happy, ani v 13. No tak to asi ne, no tak jako když měl jsme možnost, no. Akorát ty možnosti nebyly, když jste za nás. No, a pak mě hlasil, že je nasranej, že do něj všichni bourají, takže chtěl nabourat taky ostatní. Jo. Jo, jo, to taky. Z toho videa bylo vidno, že len on do lidí bural. Takže no. Jediný, co vím, je, že má v úmyslu se nikdy zaregistrovat na ligu pod falešným jménem. Já myslím, že ho hodně rychle poznáme. To bude teď, když nechtěl. Vrci! A kosa udělá? A co to? A kolik se jede kol? A mohl by jsem toto? Proč máš cenu IPčku? Jo, to je krásný, to se může registrovat. A
ale na serveru má IP ban. Ne? A ne, nemá, ale my tu IPčku máme, takže. Když tam bude někdo podezřelej, není problém mrknout. Já si pamatuju, nabíral se na Turing Series. No, Aventador. Dostal ban, začal psát jako Aventador a pak mu mluvím napsal jako Miraz. Tak gratulace Kubo, no. Pěkná teda jízda. Ty jdu na poplenu. Jsi rač. Ty vole, já teďka ještě rozbudu. To ty mě můžeš. Neboj se toho. Jsi málo paliva, ještě nevím. Já si ho, já mám ještě, mám ještě 40 litrů. Ty mám 30. Jo, Matěj taky radši otankoval víc. To asi pro druhý závod jenom deku. Tak jako jsem pozoroval Live Racers, tak já jsem z té prvej trojice mám nejméně paliva, takže... Já tady říkám, že mi může se toho nemá bát a taky se toho nebojím. Je boudička. My jsme mohli dát někdy závod na ty testovací trati to víru. To nevím, jak by dopadlo na tom kříži. No, asi tak nějak. Lepší byl ten hokej, to mě bavilo. Když ten Destruction Derby stojí, no nevím, no takhle, tak to bylo Destruction Derby úmyslně, to je, že počkej, úmyslně. Počkej, že jste se úmyslně buraví, hej? Jo? Ty vole, to bych mě bavilo. A to jsi vybavlík mohl jet? No. Jo, tam bychom ho asi pustili. Normálně jsme měli osmičku. Každý se potřebuje. Normálně jsme měli osmičku a jezdili jsme na osmičce. A jeli jsme na to, kdo vyhraje, kdo bude mít nejvíc tech, nárazů a ještě něco. Ať už jim. Tak gratulujem. Dík. Ty jo, až jsme to vydá. 20 sekund. My jsme mohli dát derby s autobusama. Asi takhle nešlo to s autobusama. To už rovno můžeme dát ten kvůli. Jo, to můžeme, to je nápad. Na RF2 je přece od EC ten Caddy, vole, nějaký, nebo co to je, ten Santa Clausovský, ten transportér, vole. Nebo s tím? S trakem jsem tady jezdil. Taky se to dalo. No, ty ho s kamionem. Jo, kamion mi nespomíne. To by nahoře. Mám i na YouTube, to mám i na YouTube natočený. No, s formulama, ne? Formule V? Ty vole, ty byl moc jako tady. No. Takže Nordschleife zajede asi za 13 minut. Samotnou. Jako, kdyby byl zájem, tak by se mě líbil třeba nějaký šampionát. Já mám takové jako středeční nebo čtvrteční, tak na vybudnutí prostě já nevím, každý druhý týden s jinýma automa. Vyloženě nic jako bylo, ne, ale s jinýma automa. A třeba ještě to udělat něco jak mělo Sim Race, když to Mr. Box. 10-16 chlapci, fuha. Nebo Mr. Cup, ten se mě líbil. Že vlastně třeba, já nevím, hodinu před závodem ty prostě zjistí, co pojedem. Dát třeba zhecu, vole, na ke stáhnutí, já nevím, 5 modů, neříct, jaký tam jsou. No. Zaheslovat je, každý dát pod jiným heslem, když se to díme odevřel. Hodinu před závodem odevřít server a říct, tak a jeden k tomu. A ne, jako. A ne, ale jsem taky přemýšlel. Já musel by tady lidi jezdit, ne? No. Ono jako jezdit potom, mít tady otevřený endu server. Ten server na to, aby jezdil tady 4-5 lidí, nemá cenu. No to ne? Fakt udělal prostě prestižní závod, ne? Jo, ale dáme nějak něco na tom automobilistovi, jsi si ho zkoušel, Jimmy? Já jsem si ho i koupil, ale ještě jsem ho neskoušel. Ale už jsem se většina lidí toho automobilistu nemá, no, na Rogopolo. Právě, to je. Má to Jimmy, Peťani a ještě možná a, někdo. A to co máš na tom uložtu, se dá jezdit po online? Jo. Aha. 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 Tak to by stalo na zkoušku. A tam je to VTCC nový. To by je pro mě mohlo jazdit. Nemyslím, že VTCC, ale je tam toho mraky, že jo? Od tý vodorejzy. No, jasně. No. Tam jsou i ty traky právě. Dobrý asi. Ty Super Stadia, teda sice Peťa říkal, že se nedají řídit.
To asi to během týdna to nastartuju tu hru. Já nevím, mě to přijde jako takovej kočkopes mezi RF1 a RF2. No se byť jo. Teď to je RF1, ten RF1 fyzika, ne, myslím na s RF2 grafikou a RF2 jako s pokusem modelování gum. A Railroad tam je. Tak jednička i dvojka má stejnou grafiku, ne? Jo, tak má to trošku upravený ještě modely a má to trošičku, je to vylepšený. To spíš náročnost tím modelu, ale... No a tak... Ty u jedničky, jo, ale už to máš efekty, ale už to máš efekty, jo, ty FXX a HDR. Ale R Factor 2 by mala být aj viac reálnejšia, ne? Jednotka. Jo. Je, ne? Jo. On spíš zvědavé bude vypadat jedenáčkou. Já jsem zvědavý na jedenáctku, no. Já doufám, že se sníží ta náročnost. Jako hardwareová. Jo, hlavně nechápem na čo. Jdu Studio 397 robit nějakou verzi Oman zo 60. rokov, keď není moderná verzia Oman. A tak ježišmarja, oni vždycky, protože mají ty, ne, protože mají starý formule. A mají tam i ty... Kvůli tomu. Ale já jsem pro, hele, vezmi si, že když to udělají, tak můžeme dát nějaký, můžeme vytáhnout třeba ten Group C, nebo nějaký jiný historiky a projet se na tom. Kdo kurva řídit? Na dvojce. No na to ti moc hodině pojde, protože ten mod je taky těžký, že až. Ale já si myslím, že když vytáhneš nějakou tuhle mám, prostě kde se jede fakt furt rovně a ale prostě to nebude tak. Teď si vezmi, že na to staré Le Mans se jezdí furt rovně, prostě tam jedině. No, tak já jsem tu skupinu se zkušal na tom starom Le Mans a mal jsem čo robit, aby som to udržel v prši za kutách. No jo, dobře, ale víš, chápeš, že starý Le Mans prostě je fakt jenom rovně. 660 Le Mans je jenom o tom, že tam jedeš furt rovně. Vlastně vy ty máš tam Dunlop oblouk a k němu jedeš vlastně v podstatě rovně. Za ním máš... To už jen, potom máš Mouzán 7 km rovníku. Za tím máš ještě jako do Terteru už jedeš v podstatě tak jako taky příjmeněji. No a pak už jedeš jenom rovně. Až ale myslím, že máš klikatou cestu co vnitřním sektorům. No, jo, no ty jedeš potom, jasně, do Mulzán jedeš, pak jedeš do Le Mans, do Indianapolis, Arnáš, a pak už se to klikatí trošičku, ale Porsche jsou stejný, ale na konci ty Fordovy zatáčky, tak tam je myslím ta šikana jenom jedna, tam nejsou dvě. My jsme mohli hodit Legend Cup. To by nikdo podle mě nejezdil staré auta. Ale jo, ale fyziky jsou na popot. A já to jsem se potěšil s tom DTCC. By to určitě je, ale... No ale já myslím jako, že i na těch historických tratích, vidíš? Jako ona je otázka, jak se bude řídit, protože my jsme třeba jezdili DRM-ko a to bylo neskutečně to řídit. Byla zábava. DRM je full, ne? Jako hele, já bych jel třeba... Bylo to těžký a zábavný. Jako já bych třeba dal ty GT, jak jsou ty GT historik, nebo co to je. Tam někdo to udělal to modné, jak jsou ty starý Porsche a Ferrari. No. Ale to jsi rád, že se rozjedeš, vole. Na to zatáče, proč nejdeme ten druhý závod? Protože ještě jeden nedojel. Aha. No dojel. Peťaš. Jeda tady básní a jede, když nejede. Otoč pořádí, je to snad, ne? No tak moment, tak já si to vyfotím, ať vím, jak to má bej. No krásný zpoždění, líbí se mi to. Jako vidíš to, ani poslední nejseš. A to vidíš dneska R Factor po první životě. No a to Capri, ty vole, jak tam zabralo turbo, tak i na 4 stupeň na rovince se dostal smyk. To je kdo poslouchá tu dechovku, ty vole. Tak to je ono. Ty vole, vydělal jsem 0,07 eur na Steamu. No, pěťženice vole 0,15. Já si nevím, kde jenom představit, že by som to mal hrať aj na speke, aj na páke, že je také úplně reálné. To by som už asi nedával, no. Já třeba spolku používám jenom na start a na závody z páku, ještě mi se skončí. Ještě aj v formuli dám spojku na start. Tak. Házím pořadí a jedem. Jo, Jimmy, ale kdy se v tebe bere taká rychlost na Nordě?
Jimmy už tady jede několikátej Silvestr. Tyjo, že 9.50 a já mám 9.35, ty vole. No. Tak to jsem nečekal. Protože BMWčka jsou prostě BMWčka, ty auta prostě jedou. S rychlým autem bych tady nebyl rychle, ale s pomalým autem mi to jde. Já mám minimapu, víš, Matěj? To já nemám. No. Bo já jsem si dal git do R-faktoru a začal mi R-faktor padat. A já sice třeba nevím kam jedu, já sice jakoby nepamatuju si trať, takže se podívám na tu minimapu a trošku ti to pomáhá, že si pamatuješ, co to za trať je. Máte minimapu tam? Já jo. Hej? Já jedu jak Need for Speed. na těch na BTCCčkách jde pěkně hnus. No jináč to BTCC je také těžké. Jo. Je? Těžký není, ale ta, myslím, že druhá zatáčka, to se strašně blbě vytočíš. Je, my? Počúvajte, můžem se něčeho pýtať. Že máte aj vy také auto, že čo strašně se nakláňa v zákrutách? Vy máte len prostě svoj setup, že to upravíte. Já jsem to ještě... Lebo já tam mám jo, auto. Jo, auto mají podvozek jak z kočárku, to se prostě hej, to se prostě auto. Však to a to jde. Já mám auto. Je to vytočí otáčky hore, dopádem na zem a teraz nevím, či preradit mám vo vzduchu, alebo počkať. Si robíš prdeo, alebo se fakt pýtaš. Já se počkám. Já se počkám. No, počkaj se. Pýtam. Tak jako já nevím, to je o tom, jak ty zatáčky jedeš. Ty BTCčka jsou strašně nedotáčky. My jsme s tím víceméně nic nedělali. Ale ty BTCčka jsou strašně nedotáčky, no. Tam jde o to, že... Tak, to jsou, no. Tam tak, prostě teda. Musíš jezdit bez toho, prostě by jako... Tak, teda jedem. Jimmy? No. A v tom BTCC chní Mondeo? Není, je tam. Já jsem se taky koukal na tu úvodní a tam Ford nebo Mondeo není napsané. Jo. No je v týmě a jestli je. A v registračkách chybí Mondeo? Ne, jako na úvodní stránce, jak máš, že se jedou na R-Factor 2, GT3 a na jedníce se ti BTCC tam dneska napsal. A jo, to jsem na ně asi zapomněl. No a nevadí, že jsem v registraci dvakrát, poprvýkrát jsem zapomílil. To napísal do dokumentu, že to neplatí. No jo, Jimmy si vlastně musel někam nasrat. Jaj. Nej no. Já jsem fakt první vůbec. Tam skončil. Aha, chyba to ladí, ale ladí nebyl. Prvého nasychal to tak akurát. Pojď Matěj. Tělo na tělo. No já odkedy jazdím tu dvojku, tak v jednotce jsem rychlost úplně ztratil, jako keby. No ale kluci, a teď ukážte, kde je Lord Bezbrz dnesky. Art! Tchú, jaký ťukanec. Burik, jsi mi zavřel! Buď rád, kdybych tě otevřel, že by tě to bolelo? Ale otevřu, jak on bude. Koukám, že jedna tam pěkně lítá. Pojď, Matěj, nechá vidím řek. Ty vole. Ty vole, bacha, to mě točí. Sorry. Ne, mě to prostě netočí, já tam musím dát snad plný raid, aby mi to zatočilo. Ty jo, musím pustit trošku plynu. No ale je to lepší jak ty kapely, nebo co jsme to tady loni jeli. Ty brzy zbrojí, ale. Eskorty. Mně se taky líbily. Jo. Se líbilo, že jsem ho nachcanej, vole, já myslím. No, to se byli vtipnej, no. Když jsi nachcanej, tak se ti líbí všechno, ne? No, neměl jsem najet ani kolou, vole. Vyhrál jsem, no. Dokonce i Marfo, no. Počkej, napětej si byli v těch, v ITCS? Ale ještě byli dobrý mladý léto, jsem ho napětej. Jsi střízlivě nejezdil.
Jo, bo Nality vyhrál titul. Tak jistě. Tak je mu to nejlíp jde pod vlivem. Já jsem nikdy, nikdy jsem nestartoval s míň jak dvoma pivoma. Tak teraz a třetí jsem měl na to, třetí jsem měl na stole, když jsem jezdil. A někdy se jí na počet závodu otvaral. Jo, jo. Během závodu šratla je. Jimmy chlastal, tam se stěžoval, že smrdí ty vole. Bojím. Ty vole. Tak ty jsi tam řekněl. A teď si už bys tady osedl. No. Kam jdeš, Matěj? Nevím, já jsem dneska taky smarný. To tě nenávidím. A mě se to tady líbí. Oj, to trhlo. Oj. Já jsem radši ujel, já jsem viděl, jak tam letí. Ale Matěj, já jsem asi furt vedle tebe, jako je hodně něco. Já jsem něco také to urobil korom na věc, keď jeden išiel na hangar straight na lavo, druhý na pravo. Já tam brzdil, kde náhodou. Ty vole, to už aj Karel je predo mnou, tak to žumpím riadne dneska. To už vás aj vidím. A co se tam dělali? Ja, no Matěj se rozpočil, já jsem nečekal. Nikto neviděl. Tam se hrá. Tak kebyže... Na konu jsi s tebe docela nahnáno. Keby Karel jazdil tak jako ty, tak by tě zatvoril Jimmy. Já ho zavírám. Já nechávám akorát místo přesně na oku. Jezdí vlastně ještě Táro? Jezdí. Moc ne. Jezdí kamiony. No, skôr kamiony. No. A kedy dáme kamiony prvýkrát v novom roku? Ale tu už jo. No, já tohle týden určitě. Měli se to jo, takhle, víš? A kamiony se tu jazdí, či to len tak for fun? To myslím je ETS, čo jazdíme. Ne, ne. Kamiony jsme to dívali vždycky na nový rok. To zrušilo? Tak letos už to nebudu chtěvat. Letos není nový rok. A kdy bude nějaký test těch GT3, aby se náhodou nepřišlo na to, že je štart jako parcelovně? Jo, vidíš, ne? Dali jsme to bez opravdu, že bylo hodně stát. Tak už jen. Matěj, co to tady to? Co to tady vymýšlíš? Já tě nevím, dneska jsem jako si mimo. Karel, ty se toho těž nebojíš. To nebojím, no. Hej. Vem, já na té jednotky jakoby jsem to auto ani necítil. Tak to brzdí, pak cítíš. Nevím, cítím jen, jako se mi volám do vrací a nič viac. Monaco struck me, fuha. Ty byla šo. Ušel jsem Macau, ale nevyšel jsem mi do garáže. Tak to byl z stropy. Uvidíte na GT3. Problém. Ten masakr smakal. Počkej, jak nevyšel do garáže, vešel, akorát ty jsi vez garáž. Je tam nejsou spaneš. Jsi dneska pěkná žumpa. Teda ti to jelo líp? No skôr včera jsem většinou času mal za kým jíst, věš?
Viděl jsem, kde brzdí. Kecá včera do nalitej. To ne, to je jenom Jimmy takhle. To je iba na zrazoch. A Peťa taky. Ten u toho taky většinou nasává. Ty vole, Karol, teda jsem nič neviděl. A zase nič nevidím. To ja nesom ty, že ten Nord vie mi zaj s páskou cez oči. Jo, ja, mne to podkúpalo na jedničku. Prvá už nie je to dôvod. Chytí mne písek. Vy mne aj heru pomalu. Vedrž? Kak se ten dál měl tuto? My jsme mohli jet někdy k Jelce. Jsme s Vizérem. Ono, Edo, ono je toho hodně, co bysme mohli jet, ale zase není tolik času. Já jsem, musím se jít na každý den. A z toho už jsem vyrost. Jako udělal bych mi nějakou multi, kdyby každý závod. Jako každý den závod, ale to by muselo být asi takový 200 lidí. Tak. Však Česká je jedna liga byla na prodaj, tak napiš novému majitelovi, možná ti ji predá. Koľko, a já nevím už koľko za ní dalo, ale vím, že hodně. Když jsem se to dozvěděl, tak já jsem byl v tom, že to je nějaký form, nie? Že za ligu někdo také cash zaplatil. A jaký zhruba, řekni. V desiatkách tisíc českých korun. Hej, na to si koupit lihu, kde máš plno lidi, ty si koupíš lidi a čem odcházet. Asi tak nějak to vyzerá na tej českej. Skôr, nie že začnú odcházet, ale dostávají bany, protože povedia něco, čo sa adminom nepačí, tak dostaneš ban. Podáš protest na admina, že ťa ťukol v závode ban. Nechápem, ako tam môže mať toľko ľudí, ten debilko. Je mi to tady zavedem taky, ne? Nebo nebudu. Aby se lidi mohli vyplatit. To si nikdo nemůže dať protest na šmartu. Ale tam jakože vedoucí je ten, čo je majitel. Hej. A? Prostě to, čo on povědne, to je svět. Chcete brát protest, tak dejte nějakou základní částku. No. Jsme to vůbec řešili. Darovo si pozor brzdí. Chcete se vyvázet z trestu? Teď co? Pokuty. Už si dávali za ne protest, jako tresty, ale pokuty. Ty vole, ale jo, počkej, ale to bylo zajímavé. To by tím všechno jezdil. No to aj já, za tě takové zatlačovky minus 80 bodů, 500 daj, tak jsem že vy jste vytlačil, to jsou za 3 trestné body a 500. Jo. Co takhle se vykoupit z bánu? No, Pavlíkovi napište, že keď pošuje. To Pavlík říkal. No, a dá 5 litrů, vole, a dobrý. Oši, řeknu takhle, pokud Pavlík zaplatil server na dalších 10 let, uvažoval bych o tom. Ale jinak Pavlík se chtěl vykoupit. Stále něco, že by zaplatil na... Dobré, ale někdo, kdo něco jen také urobí, tak je šance, že to urobí znovu. To ano, to je prostě další mám. Tak já nevím, kolik už má let. A bude kupovat lidi znova, no. Je to? Zadali banom, kdo se zaplatil. Děkujeme Filipu Pavlíkovi za jeho průšvihy, zaplatil nám ježdění. Já jsem patral trošku po něm a přišel jsem na to, že když je při nás taká motokarová hala, tak on tam párkrát bol jazdiť a ti jeho časy Filip Pavlík boli jako máš časy tých najlepších a potom tam máš také tie časy, že například na 30 sekundovej trati minuta 5 a tak. Tak on bol medzi nimi. Filip Pavlík je můj sused. Ne. Myslíte toho, čo jazdí na motokárách? Vy? Vy čo ste hovorili? Začo s motokárami? Nič. Joj. Je to majster Slovenska aktuálně. Jo. No, však to... Ne, to si robíš prdel, akože. Myslíme toho istého. No, on má titul. V hlavových motokárách. No. Ty vole. Sused. Kolik a jazdí aj toto? Akože na onom, na počítači? Jo, no, nejezdí, nemá kde. Všude v tom, kde ho vyhodili. No všude ne, ček jsem ještě ne. Ta nemá toho srazu. Tam je to sám. A na české finále ligy jazdil? Tak jezdil na F1 lize, ale to zvukla.
tak radši zrušili, aby náhodou s nima nechtěli jezdit. Bylo pozastaveno, co vrátilo. Když už stále se nevrátí, já si myslím, že se nevrátí. A když jo, tak nebo tak s nima někdo nebo mnoha jezdit. No protože nikdy nevěš, že jazdíš v sezonu a ujíka z ničeho nic špatně. No, to už se všichni rozutečou dávno někam jinam. A vy někde začali, když se řekli jo, tak já se jenom na tu hledu, co se zjistí to. A jestli odlaj pokračovat vrchu, jo. Jo, paradoxně je, že asi před dvěma týždňami jich server a fotba stále běžel. Jo, on jich běžel po vrchu. To běží asi někde doma. Ne? U Petráša. Spíš jakoby, přiznám si, že asi teďka ty slevy na RF2, prostě jakoby ligy na RF1 se zabijou. Marek Petráš? Mhm. On dělal manažera. Rally. Tak jsem ho vyhodil. Jo, tak počkej, takže proto on má na nás pivku. Ne, on odešel sám do jiného týmu. To proto já a Jimmy máme tam na F1 League. Na Facebooku. Je tady ta prdel, pěkně lítá. Matěj, nebojíš se trošku? Ale Karol, já jsem rád, že se tě držím. Videa z rally. Na EVRC. A tak on jako, možná je debil, ale jako schopný člověk, jo? To je jako manažovat ligu s tolkými lidmi a relativně sám. A tak víš co, jako, on je ještě student, tak on na to ten čas má, jako, jo? Ale ve finále vezmi si, že to je to nejlepší dělat ligu sám, kdo ti o tom nekecá nic, jo? Jo. Jo, je žlutá. Vezmi si, že v podstatě... Ale Matěj mi zmizel ze zrcátek. No tak on několikrát musel se dovadnout, že když dělal série. Pozor, už se ví kdo, co bude adminovat na dvojky, či ještě je to tajné? Duším se rozumět. Jo. A je to už někdy na VTA, alebo jsem to zase... Akrát ještě furt nejsou. No, kdyby se díval, díval po webu a díval se na vedení ligy, tak bys věděl, že... Ale to je... Come on forum. Jestli není admin na RF1 na střed, jako můžu klidně vzít, to není problém. No, tak to je, než na VTA. Ani nikdy problém, když máš jenom dva admini, jestli jich dohodnout. Ale já jsem adminoval ještě na tom, že ona je VM-ku a tam to bylo furt nějaký hádky, ty vole. Však tam to kurtiš vlastně, ne? Kurtiš, no. No, Kuba je celku v pohodě, podle mě. Jako já s tím nemám Kuba je, zkus si dohodnout s Tomášem Kučkou. Jo, já jsem v pohodě relativně. No relativně, ale. To se si moc nefandí. A počkej, ty jezdíš taky EPR-ko, ne? Aha. Jo. Pamatuju, že jak jsme se hádali jako trať podem Endurance. Už jsem si dal strašně rád na manžu, vím se, jak někdo hádá. Velký vole, dětečka. Tak víš co, vole, ono to je strašně těžký, vole. Endurance je prostě, když to vezmu, tak můžeš ten závod udělat za rok, když mají 12. Ale teď trati, co by si chtěl zajet. A modu, co by si chtěl zajet. Ale těch modů na dvojky až tak moc ne. No, to je jasné, ale to je jedinice. Jsme od těch tratí je ale hodně. Na jedinice jsme si říkali, jaký by byl drsný udělat třeba na svěňovku na DRM. Pak zase na to, na grupce, milion modů. To skoro napadlo, či by nebylo zajímavé pro lidi něco také jako 24 series, bez GTček velkých. Lebo tím, že všade máš ty GTčka prototypy. Ale většinou ty GTčka nemají gumy, než mají maximálně třeba softy a tak. Ale vás to nefunguje, ty je to těž, že idu naraz, že LMPčka a také GTčka a všetky vozy naraz? To jezdíme, jo. My jezdíme, ale někde jinde, jako bylo nás na Lize, to je málo. Malá kategorie. No myslím si, že by to bylo i masakr. Jdu všetci naraz a tak. Jo, pokud málo lidí, tak si ti nebojuje, jo? Jasně. No, tak tohle. Jo, mně se to představa, páči ti multiku asi jako sika. Jo, já to miluju. Například na Race to Play, tam jsem to chtěl jít, ale no. Všichni jezdíme na věcu a jezdí nás 40 aut. No. 10, 20. Teď já nevím, jestli to kudu místí RB, jestli to bude na Radio Polovky. Nevím, to jsem to chtěl říct. To co? Když bude na Radio Polo RBR, to? Nebude. Máš Jelavka? Eda ví víc než ty, Kubo. Ono bude? Tak to jezdí na budu. Že to jako Jimmy myslíš vážně, že chceš ještě rally jazdit? Nieee! No reči. Šmada, tak to formu propagace, vole. No. Joj.
vlastně jsem teďko se BRK získal třeba pro tvé BTCC jezdce, že jo, Maxima Kahanka. Ne, já jsem se prevrátil. Tak jako Jimmy, co se týká propagace, by si mal častější losovat něco, protože to malo velký úspěch. Že tak si vylosuj. Tak se budem pořádí na startu losovat. Alebo že vylosujeme si, kdo dostane plus 10 kg do závodu, plus 20. Tak kdo dneska dostane bany? Ha, Šili Pavlík! Já mám už tak dostanou na dláhu, jak jo, a nechci. No tyjo, no, Jimmy, budu zlosovat bán. Tak dneska dostane bán, než voda, dostane další. A ještě... No, tak to byl nějaký omyl, tak že... Tak znovu. jak se volá? Tak dneska nějak... Dneska dostane pan Šmrhaňák. Teď jsem se chtěl pochválit, že jsem to pro jako bod s AST s kopánkem celý podplný. Já to nejezdím už podplný. A... To pasal by nešel to. Chytl mě ten poslední... chytl mě ten já to dělal včera a pak jsem s dobitým autem dojížděl. Já viac jezdím po trave dneska jako po trati. A dneska se schovíš, je to dobrý. Čeho, Mati, pokud jsem tě já, no. To o něčem mi povídá. Dneska mi to fakt nejde. Tak instalujeme Rfo 1 na Nordschleife. Ano, Mati, dal ti jezdec, který tam má na to několik tisíc korun. Tak to mi dávají včera. Ta Rfo 2 má pak tu výhodu, že se tam narveš, jak jsi šel. A já jsem se díval, já nevím, jestli to pokupili. Dedicate, bude novej dedik na RF2 a ten je úplně úžasný, když to nevytváří, to skoro není nic. Normálně naháže, že jo, všecko do RF1, do RF2, pak si normálně vytipáš, jo, co chceš jet a dokonce si to můžeš udělat tak, že si třeba klikneš, jako jo. Tyhle auta, na tyhle trati, race 1, tyhle auta, na tyhle trati, jako race 2. A normálně se to prostě vyzubeš. Žádný vole, jak na RF1, že si musíš ukážet. A tyhle ty jestli beru to? Ne, že si bude dělat. RFM musíš odělávat, nebo teďka na RF2, já musím ukážet jakoby víc mod. Tyhle a tyhle ti nepojedou. A vy musíte stavit. Ten je rychlej, ten dostane něco pomalejšího. No to mě napadlo. Dostane kila. Co má Vix a RF2? No má ho koupenej. Má ho koupenej, ale jezdit teď nebude. No teďka nebude, já si hádám. Prečo? Je to fotr. On má stejné povinnosti jak já, ale... Ale nějak... Je, povedlo se mi ho bloknout. Ty vole. Já potom se vím odhlásit z toho. Air Factor 2, kdyby se to nepodarí. To se už nedá. Jsi přihlásil a nepojede. Já jsem jeden jsem míň ještě. Máš pokutu asi. No. Bylo. Já jsem zkoušel. Já jsem zkoušel nejmenší rozestup cíli. Nepovedlo se, to je moc velké. Jo, já jsem si chtěl trošku obtočit. Je konec? Ale jinak jo, tak se bavil o toho, tak jsem si říkal, že to bylo super, se říkal udělat z toho takovou onlineovku, vole, jakože mít šampionát a všichni lidi budou mít třeba na začátku, já nevím, trabanty, kdo vyhraje, tak dostane peníze a bude si musí koupit třeba nějaký upgrade, anebo třeba nový auto, ale pak jsem si říkal, že by to bylo nuda, že by třeba prostě jeden člověk pokuštěl jako Ferrari a oni všichni jezdili s trabantama. Tak by bylo jasný, kdo vyhraje. Teď jsem furt přemýšlel, jak to se špekulovat. Aby vlastně ty lidi zezadu měli tak něco, jako že nějakou obranu proti tomu. A nějak podle mě nic. Teďka mě napadlo, mohli jet závod třeba okolo kratší. Tak o tři kola možná. Nebo můžou mít měkčí gumy. No, nebo tak. Po další video. No, palí o tři kola. Nebo měkčí penis, víš. Ale víš co, to už bys musel strašně ladit, víš, jakože... Tak to na soutu, jako dej mu tam zátěž a je to, ne? No. Ale víš co, že by to bylo takový, víš, že by to fakt bylo jako... Statistiky, jo, vyhrál asi na kolik peněz, co si chci pořídit, to bylo jako věko, že různorodný, víš. Dvě auta, tohle fungovalo dobře, lepší den. A tak Ferber, jako to je ještě dobrý, tam je to něco jiného. Jako, jestli Kuba určitě zná, že RBR Planet, takže ví, o čem mluvím třeba, že jo? No, o čem teď mluvíš? Jak na RBR Planet měli ty placený auta, že jsi tam pronajmul auto a takhle, že jo? RBR placené auta?
RDR Planet o tom mělo přece. Ale jo, ale to já mluvím o něčem jiným, jako, že nevím za reálný komuze, by to taky nebylo za reálný, ale jako by si dostal nějaký cash. Jo, ty myslíš to RDR Planet, jak se to jmenovalo? No, teď jo, to říkám. No, to já jsem nejezdil, já jezdím Team Rally nebo Bujáčku Sprint, ale toho to nejezdím. Já jezdím ty lepší kategorie. NRC, jo. To nejezdím, jezdím Team Rally, protože jsem i komisař. Mě tohle teď poslední sezóna? Jo. A proč už se nepojedu další? Ještě Kuba je komisař, tak je poslední sezóna. Ne, určitě, teď jsem řešil podvod a dal jsem jednomu věci ban. A takovej sladký pocit, že? Ej, to ani ne, protože já jsem celý měsíc řešil, dokonce jsem si psal se seznamem, aby mi potvrdili, kdy poslal mail. A ty různé důkazy, a ty to všechno sepsat, udělat komisi, teď si s každým mluvíš, jo, ty to řešíte, jo, fakt, asi měsíc jsem si s tím sral, jako. Za co bám? Měl jen pravidlo, že musíš, když končíme závod úterý, tak do neděle musíš poslat dva určené replay na kontrolu zkracování. A on ho poslal v pondělí v 8 hodin ráno, tak jsem mu napsal, že, jako, že mu tu nemůžu uznat, že dostane 10 minutovou penalizaci, podle pravidel. A on mi napsal, že to poslal v neděli večer 10 hodin a že to jako není jeho problém. Tak jsem začal řešit, kde je problém, dokonce jsem napsal i na technickou podporu seznamu, jakože mám tady problém, aby mi zjistili, kdy to poslali. No, řekli mi, že to poslal v pondělí v 8 hodin, tak jsem se koukal na další důkazy, on pak poslal dva screeny, u kterých se ukázalo, že byly upravené v Photoshopu. A ty různé další, já teď se zamotávalo, teď si našel tam, jo. Tím třeba on udělal dva screeny dvakrát za sebou, jo. Rozmezí 14 sekund, ale je zajímavý, ta baterka se z ničeho nic nabila o 13%. Za 14 sekund. To má dobrou rychlost. To jsem životě nezažil, jako. Tak kdo to byl, to chci vědět, ty vole. Marek Peter z Iridia, jako kvalitní jezdec. Jo! Dokonce teď vede RC2 kategorii. To jak jsem to Richard Roman z hry zkušel, tak to je jiný masakr. Já jsem vždycky dokázal dojet tak v první mapě, tak většinu to otáčka. No, asi tak ne. No pro mě to není vůbec. No jak mi třeba babi ani ty říkají. Já jedu podle rozpisu, on mi řekne levá jedné, tak mám zařeznou jedničku. Pak slyším pravá 4 a tam zhodím 4 a ona je tak pán Bůh. Ale my ani dokážeme někoho ani tak počúvat. Tak a dneska normálně stačí. Tak to funguje, že tě někdo naviguje. To moc. Tak co Michael? No to naviguje, nevaguje, můžeš zarazit rychlost, ale postupně. Podle číslo ti určuje osobu dneska zapadky, to byla taková specialitka na dlouhý těžký trati. Tak ty další už budou takový lepší. Máš desítkovou soustavu? Tak pokud ti řekne tak 5, tak to 90 stupňů a desítka je vracak. Můžeš, Karlosy.